Zdravím, já jsem Urakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Shadow of the Tomb Raider. Minule jsme získali tady nový obleček a vydáváme se na takovou misi v utajení, kdy máme se infiltrovat dovnitř do pevnosti a pokusit se zachránit tu Unurátu, což by měla být tedy královna těch místních indiánů, žijících v Paititi. Máme tady další vedlejší quest, než se někam vydáme. Co to je za týpka tohle? Have more rebels been captured? Ishiki, maybe you can help. I sent 5 men to steal the cult of Kukulkan's weapons for the rebellion, but the mission failed. In former times I would have led them myself, but now I can't fight. I can't even run, or else I start to cough up blood. But I'm still a good planner, or I was until today. My comrades were caught and strung on posts throughout the lower village as a warning. They're going to hang there until they die. You said I might be able to help. Yes. With your serpent guard attire, you can untie all 4 of them and no one will suspect you. 4? You said there were 5 men on the mission. There were. Kolki was leading them, but he wasn't captured along with the others. Nobody's seen him. He's probably been killed. I'll see what I can do. Okay, máme odříznout nějaké 4 mrtvé rebely, to asi nebude problém. Takže jdeme na to. Říkám si, že takový ten outfit, co jsme si kupovali, byl docela zbytečný, vyhodili jsme za to 5000, mohli jsme si koupit lepší look. Ale tak to se nedá nic dělat, on ten náš look není špatný, on je to v zásadě jedno, jako rozdíl mezi těmi lookama bude minimální, hlavně my už ten náš máme nějakým způsobem vylepšený, takže kdybychom si teď vzali nějaký ten nový, tak zase bychom měli problém s tím, že nemá žádný upgradey, takže ono je to ve výsledku asi jakože jedno. Mohli jsme tam, se tam možná teleportovat, jakože přes oheň, místo toho, abychom tam zase chodili. Ale tak klidně se tady projdeme, alespoň si prohlídeme teda novou zbroj, co má Lara. Jako mi se fakt strašně líbí tahle zbroj, strašně cool. Trošku mi vadí, že tam není verze bez masky, jasně teď je v tom jako utajení, že jo, ta Lara, tak dává smysl, že má tu masku. Ale líbilo by se mi, kdybychom tu zbroj mohli potom používat i později a bez té masky. Have you come to finally kill me? I'm not with the cult. I'm a friend here to free you. That's an effective disguise. Can you use it to free? No, tak já jsem si myslel, že oni už mají mrtví a oni jsou teprve jako že byl odsouzení k smrti, ne, že už jsou mrtví. Kolku is alive. In the confusion I heard him shout. Ordering a retreat. I'm sure he's alive. No, ten pátý člověk by měl být taky jakože naživu, akorát byl nějaký zmatený, vylekaný nebo co, tak někam zmizel. Takže ho máme najít. A tady jsme našli hlavně něco zajímavějšího. Zlato, kůže, dobrý. Samý užitečný věci. To je tohle. Ceremoniální dýmka. No, takže vám, když otevřete ten artefakt, tak vám se neotevře okamžitě, ale musíte se otevřít manuálně, což je ten rozdíl proti tomu Ryzu. Takže já jsem to tady celou dobu neotvíral, protože jsem tak nějak jako myslel, že když se to neotvírá samo, takže to je prostě jenom nějaká bednička, kde nás učí jazyk a je to v zásadě k ničemu. To jsem se teda trošku spletl, takže možná budeme víc teď jako koukat na ty artefakty, abychom si je prohlídli. Kde jsou další ti vězni? Nevíme, ok. No, tak asi jdeme dovnitř, ne? Nebo máme ty, nevím, kde by ty vězni měly být, jestli tady máme, jo, tady, aha. Tak jako ještě před náma. Tady někde. Jo, ok, tak nejdřív osvobodíme ty vězni. Wasting your time. I'll never tell you anything. I'm not here to interrogate you. I'm here to free you. Bribery? Life as a traitor would be worse than death. I'm sure it would, but I'm a friend. Thank you. Friend? You're welcome. You and your friends are safe. No. The cult was expecting us. A spy has infiltrated the rebellion. No, skvělý. Takže tam nějaký špion mezi rebeli.
To tu teda pěkně pokračuje. A my hledáme další zajatce k osvobození, kteří by měli být někde tady. Ne, někde vlevo. Asi, no asi musíme tady nahoru. To tu jít? Nalevo ode mě, jo? Počkej, že to by znamenalo tady dole. Jo, tamhle. Mother, father, soon we'll be reunited. Proč mi s ním nejde interagovat? Jako strašně často nejde pustit z nějakého důvodu prostě interakce. Am I in the afterlife? Are you a spirit? No, I'm very much alive, as are you. A mortal and an immortal. There, you're free to go. Yes, I have been liberated. Tak, ještě zbývá jeden vězeň a ten je kde? Nám nějak zaseklo, mi to tu mapku nešlo s ní hýbat. Ten by měl být tady před námi nahoře, takže odkud jsme teď přiskákali sem, tak tam někdy by měl být. Takže zase vyskáčeme nahoru. Skákej, skákej, Laro. Jsi tady někde vpravo, nebo? Ne, za námi, za námi. Tady. Zase mi směli interagovat. Takže znovu od něj k němu pomaličku, dobrý. This is what we deserve for failing so miserably. Don't be so rough on yourself. You'll live to fight another day. We didn't fight. We gave up when we were surrounded. Marched off to die without a single drop of blood on the ground. Ok, zachráněni byli, ale nevím, kde je ten poslední z nich. Jestli náhodou ten poslední není ten zrádce. Jdeme se vrátit, hopky hopky, tady byl oheň předtím. Takže se později můžeme portnout, abychom to nemuseli zase celý chodit znova. No, Unuratu je v zajetí, to je sice pěkný, ale co my tady budeme vylepšovat? Možná tohle, že můžeme získávat z cílů zpátky šípy. Už jsme asi měli mít vylepšení dřív. Pořád mi ty šípy docházejí. Jo, tohle máme získaný, jo. Zdraví se regeneruje rychleji. Jsem si myslel, že jsem na to zapomněl. Naštěstí ne. Tohle může být fajn. Tohle taky. Jako ještě jsou tady nějaké věci, které jsou docela fajn. Jak ještě získáme nějaký další level, jak je můžeme využít. A můžeme si vylepšit luk, což bych rád využil. Když už teda máme tenhle asi nový, jen tak získávat nebudem, tak ať aspoň tenhle k něčemu je. Chybí nám kůže a jaguáří kůže. Jaguáří kůže si můžeme když tak koupit, to není problém. Proč tady mám vykřičník? Když nic vylepšit nemůžu. Jo, tady mám nový vykřičník, máme paklíč. Můžeme odmykat nějaký zamčený pokladnice, pak máme kladku. OK. Počkat, já jsem se chtěl vlastně portit, já tady jsem si chtěl vyzkoušet někam tu kladku, říkal jsem si po cestě, ale my vlastně nikam chodit nechcem, takže... to ne. A kde je ten náš tábor? Jo, tady je ta skrytá hrobka, jo, to my jsme neudělali ty hrobky ještě. Ty jsme možná nějaký měli jít dělat, popravdě řečeno. No, tak to možná uděláme dřív, než půjdeme dovnitř plnit ten quest, čo hlavní, protože jsme dost ve skluzu s hrobkama. Tady má být jedna hrobka, tu jsme ani nenašli, reálně.
Možná, že se do té lokace ještě vrátíme, to já nevím. Každopádně tady jsme nic nespotnuli. Tady máme dvě dokončené hrobky, tady jsme tady nic nenašli, tady jsme ještě nebyli. Tady není hrobka, tady mají být tři. Tady nahoře nic. Tady jedna. A ta jedna je tady, tam bychom mohli jít. Tuhle hrobku můžeme udělat a tu, která je tady, taky můžeme udělat. Takže já bych teda teď, jo, já jsem tady byl na tom transportu. Teď bych se transportoval do toho kempu, základní tábor. Jsme teď byli v nějakém tom jiném táboru a ten jiný tábor nemá ten teleport? Břicho hada? Hlava hada? Portneme se sem. Potřebujeme se dostat do toho tábora, abychom odevzali ten quest a potom se začneme portovat k těm tumbám a tě uděláme, protože jsme teď už dlouho žádnou nedělali, jednak z nich můžeme získat nějaké věci, když je splníme až na konci hry, tak už moc ty schopnosti nebo prostě věci, které tam získáme, nevyužijem. Hlavně bych to udělal podobně, jako jsme to dělali v Riseu, kde jsme nejdřív splnili tady ty optional věci okolo a pak jsme se prostě už vyloženě soustředili na ten hlavní příběh, abychom ho nějak dohráli a moc nás toho nevyrušovalo z těch nepovinných věcí, tak tady bych to udělal podobně. Tamhle něco leží. Nějaká keška nebo něco. Jo, nějaká kůže, proč ne. Dá se to tady nějak jako slíst dolů, aniž bych se zabil. Jo, tady je žebříka. Taky varianta. A se potřebuji dostat tady někam do skály, ale nevím přesně, kde to bylo. Tady byl že někde ten vchod, jak tam byl obrázek nějaký ty bílý holubice nebo čeho. Tady jo, o úroveň výš, já jsem úplně nízko, jsem slezl moc. Tady jsem taky úplně blbě. A ty? Jo, já jsem na tom místě, jenže ono... Jo, tohle je ono. Jeskyně s lebkou. Někde tady, Lařo, běž dolů. Tak co to je? Už se hejbu, ne? Tady, jo. Jsem měl pocit, že tady je taky nějaký oheň, ale. No, jsou to nějaký ohně, ale asi ne jako teleportační ohně. Ne, tamhle je oheň. Akorát jsem k němu asi nepřišel, jak jsem si ho jakoby neobjevil nebo něco takového. Tak další artefakt, měděný palcát. Tak teď máme ten nový tábor tady, tak už by měl být snad vidět na těch mapách. Nebo možná tam byl vidět, akorát já ho nepoužil. Je, možná to nebylo zobrazení jako prostě klasická ikonka táboru, ale byla to ikonka toho znaku tý Unurátu. I freed your friends, and there's more good news. Colqui is alive. He was in the lead when the others were surrounded. He shouted a warning and ran away. That's excellent. There is one concern. You may have a traitor in the rebellion. I know we do. I learned who he was while you were gone, and I'm going to personally see he gets what he deserves. All right. Here, take this, as a thank you. I appreciate all your help. If you're right about Colqui, he would have gone to the mountain safe house. Can you go find him, please? Let him know we have retreated to Skull Cave. I'll find him. Máme hledat nějakého Colquiho zase. Co jsme to našli? Holenice, tak to je úplně k ničemu. A máme najít Colquiho, ten jako kde? Už mi to nemůže ty sidequesty ukazovat nějak normálně. Když to oddálně vidím jenom main quest, ale nevidím sidequest. A já nevím, kde ten Colqui, jako kam šel.
Tady nechci projíždět celou mapu, abych ho někde hledal. Chtěl to tady ještě ani možná nezobrazuje, já fakt netuším. Zachraňte Kolkyho. Jakoby tady ty questy tady jsou úplně rozbitý, nevím proč prostě mi to neukazuje, kde ten quest je. Jako neříkám, že musí mít každá hra prostě ukazatel všech questů, ale potom ať je teda ten svět tak malej, že na něj narazíte v pohodě. Když dělají velký, jakoby, no, relativně velký open world, tak by to měli mít nějak jako... Tak, aby tam bylo dobře vidět ty věci. Což tady úplně mi nepřipadá. Co jsme to chtěli vylepšovat? Něco za jeden bod si myslím, že jsme tady předtím někde viděli. Zajímavého. Jako chtěl jsem tohle. A tohle. Jo, tohle stojí jeden bod. No, můžem to vylepšit. No, tady nic vylepšovat nejde, takže není co řešit. Jdeme pryč. A protože nevíme, kde ten Kolky, vůbec netuším, tak jdeme dělat ty hrobky. Jedna je teda tady, tak můžeme začít třeba touhle. To je jedno. Až uděláme tuhle, tak budeme dělat tu druhou. Tam nám na ní chyběla, myslím, že brokovnice, když jsme šli kolem ní, což tu už máme, takže s tím by neměl být problém. A otázka, jestli tady nám něco nechybí, protože tam je očividně ještě nějaký jedno vybavení, který umí trhat nějaký velký věci s provazem. A to zatím nemáme, pokud to teda není ta kladka, kterou jsme si koupili, což si myslím, že ne. Uvidíme. Že tudy nahoru by to mělo jít, jo. Myslím si, že tady je nějaký jako cyklus den-noc, protože je tu nějaká strašná tma. Když jsme tu byli posledně, tak tu bylo rozhodně více světla. Tak, tady máme nějaký papír. Deník té Serana. To jsou vždycky zase deníky. Jo, hele, tady je ten Kolky. Tak to je actually hned tady, tak to je dobrý, jak tam se můžeme potom kouknout, ale nejdřív uděláme asi tu hrobku. Jo, každá ta hrobka má vždycky nějaký deník nějakého jako badatele z minulosti, který tady taky byl. A nacházíme tady jeho poznámky, jakože ne, nějak na začátku jsem to četl, nepřipadalo mi to nějak extra jako zajímavé, takže what? To je divný, ta Lara se prostě pustila toho háku a to by se nemělo dít, nebo alespoň jako v minulosti to nedělala, mi přišlo. Ok, tak očividně tohle je nějaká verze, kdy se fakt jenom jako pustí takhle. Tady se to nějak sesype nebo něco za chvilku, nebo se na nás něco sype. Dobrý. Tam asi ne. Jdeme se spustit, ale nevím úplně kam dál. Jestli chcem skočit doprava nebo doleva, vlevo jsou nějaký šutry, to nevypadá, že by na to šlo líst. A vpravo nevidím vůbec nic, tak já vůbec netuším, na kterou stranu bych měl chtít skočit. Já fakt nevím. Jo, tak sem asi. Trošku daleko, ne? Jo, aha, tady je, jasně. Dobrý. Hop. Jsme tady u vchodu do té hrobky. Tak počkat. To mám jako hop a takhle, jo. Jo, aha, dobrý, tady jsou chytátka. Myslím, že tam hodíme kotvičku a ona se zachytne o ten kraj. Což nebyl tento případ. Ale jsme vevnitř, to je dobrý. Tady je pokračující deník zase. Opičí dvojčata, příběh o opičích dvojčatech.
No dobře. Co teď? Aha. Nový základní tábor, chrám slunce, že dá se odsud tak portnout potom pryč. Vypadá to, že to byli kultisti, co by tady kultisti dělali. Ale ne, tamhle nějaký puzzle už vidět. Samozřejmě jako většinu těch hrobek si tohle vůbec nepamatuju, takže to bude asi docela zajímavý. Uvidíme, jestli se to povede. Připadá mi, že ty hrobky jsou tady udělané větší a těžší, než byly v Ryzu. Takže tam mi to asi docela jako vyhovovalo přesně to, jak byly ty hrobky, že prostě bylo to relativně jako jednoduchý, krátký, prostě vymysleli jste nějaký jeden puzzle, ten jste splnili a měli jste odměnu. A takový krátkej, tady jako je to chvíli výrazně delší, no. Nebo tam byly taky jako pár takových delších, ale většina byla spíš kratších. A s tím každý puzzle byl docela dlouhej. Tohle je problém. Je to tady trošku zavřený. Tady taky. Kudy jsme se sem dostali? Jsem se spustil, takže odsud se dostat nedá. Znamená, že se něco musí dát dělat tady. Já teda nevidím co. Jo, aha, tady dírka. OK. O, ne, tohle si pamatuju. They're numbered. This is mirror one. I'll need to go through the central pavilion to reach the altar. Jakože tohle si pamatuju, ale vůbec netuším, jak to funguje. Jsou nějaký krystaly, který se otáčí, že na ně nasvítíte sluníčko. Aha, zůstanu natočený jenom do té doby, dokud tam to sluníčko svítí. Takže já můžu tenhle krystal si otočit tak, abych sem dokázal vyskočit. A přelézt tamhle k tomu dalšímu zrcadlu. No, když spadneme do vody, tak je po nás, takže musíme si dát pozor, abychom nespadli do vody. Co? Já nevím, kam to jde vohnout, otočit, jde to otočit sem? Jo. Otázka, jestli nám to k něčemu bude. Já tam nedosáhl. Au. Má tu kovou masku, ne? Ta by měla ochránit před ránou do hlavy ze předu. Dobrý. Tak, dostat se sem problém nebyl. Problém bude dostat se dál. Každopádně tady můžeme vylutit nějakou komnatu. Tak to klidně vylutujem. To je nějaký papír. Ale tím, jak prostě Rise of the Tomb Raider jsem hrál hodněkrát, tak prostě si z hlavy vybavím jako v zásadě většinu těch hrobek, které tam jsou. Ale tady to, jak jsem prostě hrál fakt jako relativně málokrát, tak bych se na tohle v životě nespomněl. Jako když to teď hraju, tak vím, že jsem tohle hrál. Už si moc nepamatuju samozřejmě, jaký na to byl ten Fígl, ale... Joha, já myslím, že tam vyskočí to hra, tak ne no. Každopádně... Každopádně něco dělám blbě. Šlo by to skočit tudy? Ne, určitě ne, to je daleko. Au.
myslím, že se musíme vrátit na úplně ten druhý břeh, kde jsme byli na začátku. Tohle teda vypadá jako pěkně a myslím si, že by tady mělo jít skočit na ten prostřední kus, ale ona se tam prostě nechytne, ta Lara, nevím proč. Tak se tady rozplác nebo shooter. Takže musíme zpátky, kudy jsme přišli, což je teda tudy. Si myslím. Hop. Pusce. Takže tohle nebudeme osvětlovat, osvětlíme. Jo, tamhle to neosvětlíme, protože mám špatnou výšku. Ale tohle jsem schopný osvětlit. Zase proč bych osvětloval tohle? No dobře. Jo, jasně, já jsem idiot. To je jasný. Teď tady to se mi nezruší, až dokážu dostat k tamtomu zrcadlu, že jo? A já tímhle osvětlím tamhle tu zadní. Už nejde? Aha. Proč to nejde? Protože mě blokuje tahle plošina. Jo, mě blokuje ta plošina, ok, tak v tom případě musím dostat sem. Udělal blbě teda asi v tom případě. Jakoby plán dobrý, ale mě to tudy neprosvítí skrz tu plošku. Takže já musím, otázka jestli mi to druhý prosvítí, já jsem to netrefil. Jestli mi to druhý prosvítí skrz tu plošku. Musíme zkusit. Jo, tohle dokáže osvítit tamhleto, takže nejdřív takhle. Teď takhle. Tím pádem jsme schopni prolézt tamhle k tomu zrcadlu před náma. To je asi zrcadlo 3, na druhou stranu, jak já mám vědět, který zrcadlo ona považuje za 3. Že? Tak, a tohle zrcadlo. Teď jsme si blokli to světlo ze zadu, protože ta plošina se snížila níž. Takže já musím osvětlit tohle. A ještě musím být schopný tam nějak vylézt. Ou, Laro. A nevím, proč se nechytila, jako tlačítko jsem zmáčknul. Ale občas prostě Lara si usmyslí, že se chce zabít. Tak s tím člověk těžko něco udělá. Dobrý. Šupky-dupky sem. Teď sem. Jako asi by se dalo skočit na tu prostřední plošinu teda, ale... Teda nevím, jestli potřebuju, nebo... Jo, s tímhle spíš nepotřebuju asi hýbat. Tady bych to mohl zvednout. Ne, já to nechci zvedat, já to chci dát... Támhle. Jo, hej, já nemůžu. Sakra. Tady to budeme muset dát zase na dvakrát. Nejprve takhle vlastně to, co už jsem... Ne, ježiši. To, co jsme dělali už předtím, tak musím dělat teď jakoby znova. Akorát předtím mi to nešlo, protože mi ten paprsek nemohl projít skrz tu plošinu. Teď už ta plošina je níž, takže paprsek mi projde. Akorát já potřebuji tohle zvládnout, skočit.
Ale kdyby tenhle puzzle byl v Tomb Raideru, v Rise of the Tomb Raider, tak je to asi nejdelší puzzle tam, jo? Zatímco tady jako, no možná to je jeden z těch delších, ale bych tady prostě hromada dlouhejch. Ale asi to byl jako úmysl vývojářů, že prostě tady víc jako, nebo delší puzzly, zároveň tady je méně trošku toho kombatu, víc z toho stealthu možná, prostě snažil se tu Laru posunout zase někam trošičku jinam. Tak, tohle si dáme sem. Teď dokážeme dostat k tomu úplně zadnímu zrcadlu. Otázka je, co u něj budeme potřebovat, jo, ale... Vůbec nevidím, jo, je to tady. Je otázka, k čemu to zadní zrcadlo je. Ono teď svítí kam? Někam na to první zrcadlo. Ne. Zaskočil moc brzo. Jsem se pořádně nekoukal, kde vyskakuju, koukal jsem se víc do dálky a připadalo mi, že už jsem jako na hraně. Periferně, co jsem viděl, ale ono jsem sice byl na hraně, ale jsem někde tady, že jo? Mě máte skočit až tady. Tak, co s tímhle? A jako takhle by to mělo stačit, ne? Teoreticky. Nebo potřebujeme ještě víc? Já nevím, jestli teď ta prostřední ploška je v dobrý výšce, nebo ne. Jako to je otázka. A Lara tvrdí, že už se dokáže dostat k oltáři, tak budeme tomu věřit, že to tak skutečně je. Já tomu teda tak úplně nevěřím, čekám, že mě tam ještě jako po mně budou chtít, abych to celý jednou přeskládal, ale zkusíme to tak jako, že skutečně teď už to je postavený, takže to jde vyhrát a nemusíme toho dělat víc. Jako myslím si, že by to takhle mělo jít. Protože tohle už je teď ve výšce, kdy já na to dokážu doskočit tady. Odsud teď dokážu skočit sem. Tady pak na ten další zase. Jako samozřejmě ta Lara skáče úplně nesmyslně daleko, ale tak je to tady udělaný a máme odměnu, takže nakonec jsme to se skládali, nějakou dobu nám to trošku zabralo a teď otázka, jestli bude ta odměna stát za to nebo ne. Hoacinův hlad, navyšuje množství přírodních prostředků sebraných z každého zdroje. No, jako, počítá se zlato jako přírodní prostředek? Jo, místo 5 jsme dostali 6. OK, takže i těch drahých surovin, tak jako to je fajn. Sice to chtěl dostat asi trošku dřív, ale... Koridor poblíž čísla 4. Číslo 4 je tohle, ne? A kde je jaký koridor? Jak se tam jako dostat? Je tohle číslo 4 nebo tohle číslo 4? No to je pěkný, ale že mi, jako, já si nepamatuju, který byl který číslo, protože jsem to celou dobu ignoroval. Takže když mi řekneš, že tam byl koridor poblíž čísla 4, tak jako jo, pěkný. Ale... Jako reálně mi to toho moc neřekne. Tady je nějaký koridor, ale to asi není ono. A mě to je poblíž zrcadla 2, a ne 4. Kamenný podlaze tady něco vyhrabala? Dobře. Hmm.
kde je ten koridor? There was a corridor near Mirror 4. A je tohle Mirror 4 nebo ne? Asi ne. Tohle asi... Ne, tohle je čtyřka, ne? There was a corridor near Mirror 4. Já nevím, dále žádný koridor nevidím a myslím si, že tohle je číslo 4, takže netuším. Asi prostě zkusíme jít tou cestou, kterou jsme sem přišli, protože... Nevím. Tak jako jedna je to v tom zadním rohu, dva je tamhle, tři bylo tamhle vlevo, tak tohle je 4 přece, ne? Ale jestli tady měl být nějaký koridor, tak to jsem ho fakt neviděl. Naštěstí ho asi nepotřebuju, doufám. Já už se teď nepamatuju, jak jsme se přesně dostávali, jestli se tady půjde dostat pryč, ale... Doufám, že jo. Protože tohle zrcadlo 4 to vím, ale... Teda 2, ale... Kde byl jaký koridor, netuším. Mně stačí se, že ho dostat k tomu ohni a pak už se teleportuju ven, to problém není. Jenom nevím, jestli ten oheň byl někde tady úplně, nebo jestli byl někde dál. A jestli se tam tudy dá vůbec dostat. Jo, tudy jsme prolezli. Jenže ten oheň asi nebyl tady, on byl asi v patře, že? Tady si myslím, že odsud se nikam dostat nedalo. Tady jsme se spustili ze zhora. A tam už se v životě nechytím. No, tak to je problém. Takže musíme najít ten koridor. Respektive musíme najít, co z toho je zrcadlo 4. Říct, musíte říct, který zrcadlo je 4, ne? Bože, WTF? Kdybych věděl, co z tohohle se třeba týká té věci, kde teď jsem. Což asi na začátku říkali, ale to si samozřejmě nepamatuju. Fakt. To je dobrá rada. Jenu ta Lara řekne, že je koridor poblíž zrcadla 4, tak... Jako ono, co jsme to teď rozhodili, budeme se muset případně se skládat znova, když se budeme chtít někam dostat, ale... Já jdu zjistit, jestli tohle je to zrcadlo 4, nebo jestli... Já si myslím, že tohle je 3, to kam teď jdu. Ale u té 4, to si myslím, že je 4, jsem neviděl vůbec nic. No tak... Tohle skutečně teda zrcadlo 3, takže jsem to měl dobře a byli jsme správně u té 4, ale kde tam je jaký koridor, to teda netuším. Tak jdem tam znova, no, tak jako tahle ta tumba se nám trošku protáhne. Na druhou stranu, jako ona říká, že je to poblíž zrcadla 4. Já nevím, co znamená poblíž zrcadla 4, jestli to je jako... Co to je? Ale možná, že to je ten koridor, ve kterém jsme tady byli, protože vlastně... Poblíž zrcadla 4 je tady ta prostřední věc, že jo? Tohle, myslím, že tohle je u zrcadla 2. Že to bude tady určitě, ne? No jasně, že jo. OK, takže ono to má mezi zrcadlem 2 a 4. Ne poblíž, no ano, jakoby mezi 2 a 4 znamená poblíž 4, ale... Asi bych to popsal jinak, no nevadí. Hlavně, že jsme se ho tam tu dostali pryč.
Laro. Dobrý. Co teď? Ty si zhoupnou tamhle, jo? OK, trošku daleko, ale asi by to mělo jít. Jednou. A hop. A dobře, no. Těsný, ale dobrý. Tudy ven. Teda doufám, že tohle nebyla cesta dovnitř a nejdu si dát do druhý kolečko, ale asi ne. Jsme se asi dostali úplně ven, ne? Jo. Tady můžeme skočit dolů. Což se nám hodí, protože tady můžeme mít rovnou splnit ten side quest. Takže máme jeden, ten jednu tu tumbu a ještě je tam potom ta druhá. Ale nejprve jdeme po tom side questu, protože já nevím, jestli ten týpek není totální magor. Tak jdeme trošku opatrně. Teda jako když tady k němu přijde týpek v tom Kulkukan, nebo jak se to jmenuje, oblečku, tak to asi nebude úplně dobrý. Protože že jo, ty po nich šli, ti Kulkukanové, a když já tady teď přijdu, tak se nejdřív vlekne ten týpek Kulky. Strašně. Kulky. Kulky came while you were freeing the others. You didn't know he was a jaguar warrior. He offered me payment, how could I refuse? You should have, Boma. Kukulkan hates outsiders and traitors. Death to the one who defies Kukulkan. There, the outsider Kukulkan said. Já jsem si přesně myslel, že tady to bude zrádce, ale tyjo. Ale to jsem si říkal, proč by mi za to dávalo vůbec nějakou věc. Ty hajzlíku. Fakt, jak dlouho se dělá ta lékárnička. Dobře, budeme střílet krátký šoty, já jsem chtěl střílet dlouhý šoty, ale to je strašně na nic, proti těm milíčkům, oni jsou rychlí, au, to říkám. Kdybyže, když mě trefí ten šíp, on mi úplně rozhodí míření, že jo. Já mi schválně nestřím do hlav, protože oni tam mají potom ty helmy, já jim to nic neudělám. Na druhou stranu do těla, oni schytají 10 šípů a ještě žijou. Dobrý. Au. Jako tenhle ten díl je nejvíc lukostřelný z celé té série. Lukostřelba fakt prostě nejde. Nebo jako by v reálu mi paradoxně jde, ale nejde mi v té hře. Dobře, možná jsme si měli koupit ten lepší luk, jako WTF, ten týpek se má třeba 5 šípů a ještě nechcí. WTF. Další? Fuck. Prošel. Nevím, jestli chtěl běžet pro pomoc, tu kolik jich tu ještě je? Au. Tak hoří, je mu to jedno? Jako mě jedno, že je chytají hodně, ono je to dobře, protože my na ní získáme hromadu peněz, ale... Ale ten vzadu je mizera, mi tady střílí celou dobu. On mě zabil! Protože já jsem třikrát chtěl zmáčknout F1 a zmáčknu jsem místo toho jedničku, F1 je strašně mimo a jak vůbec nejsem na to zvyklý to mačkat kvůli tomu healu. Oh shit, ne, počkat. Kde to sakra jsem? Jo, jasně, tady, jo. Mě to vrátilo úplně před ten quest, před ten souboj, ještě úplně tady nahoru. Ten, jako škoda, protože jsme tam zabili hromadu. A úplně zbytečně jsem umřel, jenom kvůli tomu, že prostě jsem mačkal špatný tlačítko na heal, protože...
Jako mě, to mě docela štve na tom Tomb Raideru, že každý ten díl má heal na jiném tlačítku. Já jsem to většinou přebindovával na stejný, ale... Actually, máme něco na Včku? Protože ten Rise to měl na Včku. Rozložení kláves. Je něco na malém V. Jo, hlasová komunikace, tak ta mě určitě hodně zajímá. Takže... Kde ten heal? F1. No, hlasovou komunikaci používat nechci, takže tam je docela jedno. A teď mám ten heal teda na stejném tlačítku, jako jsem ho měl prostě v předchozím díle, což to je to, co automaticky mačkám. Takže to by mělo být teď lepší a neměli bychom tady na to pořád umírat. Protože ono to jako by vypadá velmi podobně jako Rise, prostě hraje se to stejně jako Rise. A ten jsem teď prostě v předchozích pár dnech natáčel prostě 14 dílů, 14 hodin. A když najednou jako hrajete v zásadě to samý a najednou máte ten heal jinde, tak jako by když prostě vám přijde informace, chci se healnout, tak automaticky kliknete na to tlačítko, co? No, týpek je retard prostě. A my se tady musíme tady postarat. Kde jsou? Je tamhle. Jaká do něm dlouhý šíp, což prostě v předchozí hře, když jsem někoho hitnul dlouhým šípem, tak ho to zabilo. Teď ne, očividně. To ty typci nemají žádný brnění zbroj, nic, prostě jsou úplně nahatý. Dobrý, lootujem. Jako já chci, aby tady mít hodně killů, protože to je i pro nás úplně ideální, my zanískáme hromadu peněz, takže to je jakoby dobrý. Akorát u toho nesmíme chcípnout. To je jediná podmínka. Já vím, co jsme tam měli vylepšit, takový to, že můžeme střílet třikrát rychlejší za sebou, to si vylepším do příště. Tyjo. Tam střílím ty dlouhý šípy, to celkem funguje, oni ani na mě nechodí nějak jako extra rychle. Sakra. Teda hlavu, ale... Ještě někdo, jasně že jo. Ještě hromádka nepřátel. Odešel. Tam sakra skáčete, vy idioti. My se dokončíme, zakraňte Kolkyho. Dobrý, takže jsme to všechny zabili. My jsme dokončili asi nám někomu odevzdat, když ten týpek, který nám ji zadal, tak nás zradil, že jo? Nebo byl to ten, který nás zradil, nebo to byl ten Kolky? Jako vypadal jako ten, nebo teda byl to ten, který nám zadával ten quest, nebo to byl ten Kolky, já nevím. Protože vypadal stejně jako ten, co nám zadával quest, ale ona tady jako většina těch obyvatel vypadá úplně stejně. Když jsme tam dělali nějaký quest, kde jsme měli vyslíchat ty vyhnance, tak vždycky, když to byla žena, tak měla úplně stejný model. Tak těžko se v tom potom člověk orientuje. Ale zmizel nám ten vedlejší quest, takže to bylo asi ono, nevím, jestli jsme to dostali nějaký zlato nebo XP jenom. Každopádně dostali jsme zlato za killy těch všech nepřátel tady, což je fajn. Myslím si, že jsme na nich získali třeba klidně tisícovku nebo možná víc. Jako máme víc jak stovku za jednoho. Myslím si, že jsme tady dali víc jak 10 killů. Máme 6000 zlaťáků, nevím kolik jsme měli předtím. 33 zlata, dobrý. Bude to potom chtít zase najít tu obchodnici někde, nebo nemusíme hledat tu drahou obchodnici, protože ta už stejně nic neměla.
bude to chtít stačit najít tu normální obchodnici a koupit si ten dražší luk, jestli budeme chtít lepší luk. Což zase teda problém, že nemáme ty upgradey, nebo ty suroviny na to, aby upgradeovat ten luk. Tím pádem tady ten, co máme teď, by byl lepší. Ale se nedá nic dělat. Tak, já se tady potřebuji vyplasit jako někam ven odsud. Což se teda nakonec povedlo. Quest je teda splněný. A my můžeme asi jít do té druhé hrobky. Ať už tam dneska dojdem nebo ne, to už je jedno. To se dá vylepšit? No, jakoby teoreticky jo, prakticky ne. Dva dostupné body a tohle je ono. Rychleji dosáhnete plného natažení tětivy, zkracuje čas mezi nabitými výstřely. Jo, tak to chce, můžeme dělat rychleji dlouhý výstřely. A tady potom můžeme zamykat ty cíle nějak, což asi se může taky furt dohodit. A pak je tady teda tohle, no. Což nevím, ani jestli teda mám nebo nemám, asi ne, očividně. Takže jako tu lukostřelbu to tady chce ještě určitě domaxovat, protože je tady důležitá. A kde byla ta další hrobka? Někde tady? Tady. Jo, tady to vypadá, že to blízko, ale odsud jsem se tam nedokázal dostat, neumím to, takže budu muset jít asi až odsud. Možná to jde se potom tu dostat, ale jak jsme to minule zkoušeli, tak jsem se tam akorát zabil pádem ze skály, takže zkusíme tuhle tu cestu. Jo, hele. Tak já jsem říkal, že Lara nemůže v tomhle obleku nemít tu masku a ona může. Akorát nesmí, akorát v tom Paititi má tuhle masku, tak to jsem nevěděl. Já jsem asi nikdy v tomhle oblečení neodešel pryč z Paititi. A když jste mimo Paititi, tak ona tu masku nemá, tak to je cool, tak to jsem třeba fakt jako nevěděl. To je dobrý. Tam máme skočit? Asi jo? Asi ne. Já už jsem se to nepamatoval, jak jsem tady minule lezli, ale jako byl tam vodopád, tak jsem si říkal, dole bude voda. Což asi je dole voda, ale... Jo, aha, tady my jsme přišli jako vidím provázem a jde se do téhle jeskyně. Já myslel, že z té jeskyně jsme se jakože přišli. Ale to cool, že teda můžeme mít tenhle ten obleček bez toho, bez té masky, to se mi fakt líbí. Protože tohle asi můj oblíbený outfit z tohohle dílu. Nebo celkově tenhle díl má hezký outfity, ať už prostě taková ta košile, co má na začátku Lara. Nelíbí se mi takový ten úplně basic outfit s tím divným tílkem odvodňovacím nebo co s těma divnýma kalhotama. Ale prostě tady ty ostatní outfity vypadají fakt hezky. Že tohle vypadá dobře. A tady už myslím, že chcem skočit, ne? Hop. Myslím, že tady byly piraniky, takže odsud chceme rychle vypadnout. Myslím, že tamhle do toho templu. Myslím, že v tomhle díle nemůžete získat dýchací zařízení, jako bylo v Rizu, kde jste získali takový ten dýchací přístroj a potom jste si mohli plavat, jak dlouho jste pod vodou chtěli. Přestože tady víc těch podvodních misí, tak to dělat nejde. Ale vy tady máte tady ty dýchací kapsy, no, takže jakoby... Ona celá tahle hra je tak dělaná, že tady hrajete v takovém jakoby starším prostředí, jak prostě máte... Používáte hlavně ten luk, chodíte v nějakých starých šatičkách. Mě to nepřipomíná takovou tolik tu moderní Lara Croft s těma střelnýma zbraněma, ale... Je to jak kdybyste hrál jako nějakou středověkou verzi Lary nebo něco takového. Ty fakt nejsem jistý, kudy máme jít, ale...
asi tudy. Teď musíme být nějak schopni skočit tamhle. Dobrý, těsný, ale dobrý. Jako předtím tady na nás útočili ti divný nemrtví, nebo co to je, prostě ty mutanti. Ale... myslím si, že ty už na nás útočit nebudou, že ty už jsou pryč. Nedaleko je hrobka s výzvou a to je myslím, že tady. Jsem tady právě předtím byl a to plnit nešla. Protože jsme ještě neměli brokovnici, tu jsme dostali hned za chvilku, ale už mi sem nešlo se vrátit. Jako je možný, že tam jde tou vodou? Ta brokovnice, která má rozstřelit, tohle s tím vůbec nesouvisí. Ne, tady jenom nefrit, aha, no dobře, no tak jako dobře, získali jsme tady nefrit. Ale kvůli tomu jsme se museli vracet a mohli jsme to asi udělat už předtím a... nemuseli jsme se sem teda vracet teď, no nevadí. Jo, byla tam možnost se nadechnout, ale máme ten dlouhý nádech vylepšený, myslím si, že to nebude potřeba. Hele, bedna. Dobře, možná jsme se měli nadechnout, když vidím, jak tady ztrácíme čas. Ne, dobrý, tady už je venek, to je pohodička. Tady nám stačí cepín, ten už jsme měli předtím. Jako, očividně se dají tamhle na druhou stranu. Já jsem se snažil najít si něco tady, ale... počkat, my jsme udělali ten stejný... my jsme se dostali tam, kde jsme byli, ne? Počkat, co? Tudy se pokračuje už potom dál, že tam není hrobka. Já vůbec nemám tušení, kde ta hrobka je. Počkat, já si tam můžu dát... ne, jdu háje. Co se děje s tou kamerou? Vůbec se s tím nedá hýbat nahoru. Jako to ovládání tady trošku bugnutý v té hře nějak, ale... jo, on je to někdy tamhle dole. Protože jo, tady jsme dělali ten přeskok, jak jsme dostřeli do brokovnicí, to je přesně ono. Pak jsme to podplavili tou vodou a vrátili jsme se zpátky sem. Takže já vůbec nemám tušení, kudy se do téhle hrobky chodí. Asi tamhle někam dolů? A ta hrobka by měla být tamhle. Počkat, co je tohle za vodu? Počkat, co? Jo, tudy jsme vyplavali. Takže jako ukazuje to sem. Takže ta hrobka by měla být někde tady přece, ne? Jo, my jsme připluli o tamhle, tady jsme vyplavali a tady ještě jedna plavací chodba, takže ono je tady pod tou vodou, akorát jsem špatně odbočil, aha. OK. Já už jsem si myslel, že tam budeme muset někam slaňovat úplně dolů. Naštěstí není ten případ. Fakt, jde na po nás ten had. Další had, toho hada zabijem, tak to mi nevadí. Radši si tady zatěžím. Se snaží, ne, mě hitnout a nejde mu to. Jako ten had mi nevadí, toho prostě ubodáme, ten je v pohodě, jediný problém jsou piraně. Tu máš ty prevíte, škoda, že ho nevylutujeme alespoň. Dobře, teď bude problém se vzduchem a velký problém, já nevím, jak je to daleko. No a já nic nevidím. Asi se utopíme, ale já vůbec netuším, kam bych měl plout. Utopil jsem se, já vůbec nevím, jestli jsem plaval dopředu, dozadu. Kde ono, jak se začnete topit? Sakra, kam jsem se vrátil? Hrobka je tímhle směrem? Já nevím, jestli neplaveme zpátky. Mě určitě jo, protože tady nebyly dvě cesty. Asi tudy, já nevím. Využijeme ten nádech, až u něj budem.
a nesmíme se zase ztratit. Ale teď už máme to zlato vytěžený, takže to už nemusíme řešit, to je dobrý. Já jsem plaval tamhle rovně dozadu a ono se mělo plavat tudy. Tady nás asi přepadne, no, dobře. Tak ho se zlikvidujem. Na té ruce, kde je tu ladu kousnu, tak ona má chránič, brnění, takže tam by to nemělo nějak extra snad ublížit. Stejně nám zase dochází vzduch a myslím, že zase plavem někam špatně. Jako nejhorší, že jak s ním bojuju, tak já vždycky potom absolutně ztratím orientaci směrovou a vůbec netuším, jakým směrem vůbec chceme plavat. Oh shit, další. Jít do háje. Se snažím najít hrobku, ty prevíte jeden. Hruza. Tak, nahoru, kde je ten vzduch? No, očivně, co bojujete s těma monstrama, tak se vám počítá tak do té vzduchové rezervy, která vám teda postupně kvůli tomu dochází. Ale já si myslím, že jsme plavali dobře, ne? Odtud jsme připluli. Tady se dá plavat buď tamhle doprava, nebo tady doleva. Takže asi tudy. A tady je to, kde jsem se minule utopil. Aha. Vzal nás proud. A to je dobře nebo špatně? Jo, žijem. Sice nás tam hitlo, ale někam nás to vyplivlo, což je asi do té hrobky, hádám. Já vůbec nemám tušení, co se tady děje. To, tak tady jsem asi nikdy nebyl reálně. Dobře, pod vodu. Jako chtěl jsem dnešní díl už ukončit, ale já nejdřív se potřebuji dostat někam k nějakému ohni, kde to ukončíme. Abych to tam měl savenutý. A já nemám jediný nejmenší tušení, kam se odsud má jako plavat. Takže... Slyším nějaký bubny. A nevím, jestli to hudba, nebo jestli se tady někdo připravuje na to, že nás spapá. Ale... Dá se tudy vylíst? Jo. Ok, tudy se dá líst někam nahoru. Zkusíme tam dolíst, protože někde by měl být... Jestli je to opravdu cesta do té hrobky, tak každá hrobka má v sobě oheň. Takže tam bychom měli být, mít možnost se savenout u toho ohně. Nebo jako savenout tu hru. Já nevím, připadám to jako ta hrobka. Objevuje nový základní tábor, spadlý chrám. Asi jsme uprostřed té hrobky, jak to bude asi tohle. Ještě než to savenem, tak já tady vyzbírám tady ty věci, jsem to chtěl nechat na příště, ale radši to vyzbírám hned. To zabere pár sekund a ať to máme vyzbíraný. No, můžeme vyzbírat i ty rostliny, zajímalo by mě, jestli dostanem 3, jo? Normálně jsme dostali 2, nebo jako má to být zvýšený ty, ten příjem z těch živočišných zdrojů, nebo ne živočišných, jako přírodních zdrojů. Nevím, jestli se do toho počítá. Nebo jako počítají se do toho ty rostliny, ale nevím, jestli to jako, že máte třeba, nevím, že místo 5 máme 6. Takže to je jako, že o... Kolik? O 20% víc? O pětinu? Ale jak uděláte ze 2/5, no, tak jestli nám to dá prostě alespoň jeden vždycky, nebo jak, nevím. Každopádně dneska to ukončíme tady a příště začneme tady, takže zatím asi nejtěžší hrobka na to vůbec jí nalézt, kde je. Uvidíme, jak bude těžká, dost možná jsem ji nikdy nedělal, protože tohle si vůbec nepamatuju. Takže jsem fakt zvědavej, jak se nám to povede. Já vám každopádně moc děkuju za zhlédnutí tohohle zase dalšího dílu. Budu rád, pokud příště na pokračování dorazíte. Zároveň budu rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář. Případně můžete přihodit i odběr na kanál. Nebo se můžete stát i členy kanálu. Já se na vás budu těšit příště a do té doby ahoj.